Nejlepší pedagogický pracovník, profesor doktor přírodních věd Miloslav Druckmüller, kandidát věd. Profesor Druckmüller působí na VUT v Brně v Ústavu matematiky. Hlavní oblastí jeho vědeckého i pedagogického zájmu jsou numerické metody analýzy obrazů a signálů. Pro jeho způsob výuky je typický dialog se studenty a snaha vtáhnout je během přednášky do řešení daného problému. Studenti jej dlouhodobě hodnotí jako jednoho z nejlepších vyučujících na fakultě i na celé škole. Další společensky významnou činností profesora Druckmüllera jsou populárně vědecké přednášky, kterých přednesl stovky, a to v Česku i zahraničí. Přesně nevím, jak učí mi kolegové, ale myslím si, že jednu specifickou vlastnost mám, a to je absolutní konzervatismus, nebo konzervativní přístup k výuce. Já jsem nikdy nepoužil žádnou techniku, třeba vím, že existuje PowerPoint, ale nikdy jsem ho nepoužil. Celý život stojím s křídou u tabule a musím mít živé studenty. Prostě e-learning nebo učení přes internet je pro mě něco jako naprosté utrpení. Co mě na učení nejvíce baví? Prostě to, že člověk na ty 2, 3, 4 hodiny podle toho, jak učí, se kompletně odpoutá tady od tohoto světa, k světa, který je plný problémů, prostě špatných zpráv a tak dál, a zabývá se jenom tím, co vykládá. No a pak mě baví taky to, že prostě jsou tam živí studenti, že ty studenty to baví, no a nakonec i ten pocit, že většina z nich to na závěr umí. Když jsem chodil na školu, tak jsem měl dobré kantory, ale žádného z nich nekopíruji. Já si myslím, že každý člověk si musí v životě najít svůj vlastní přístup k učení. Rozhodně není dobře kopírovat nějaké poučky, vzory, moderní metody výuky. Prostě každý si musí najít tu svoji výuku. Já myslím, že studenti jsou všichni úplně stejní a pořád nic se nemění. Oni mají jiný svět, než jsme měli my, a tomu světu se museli přizpůsobit. My jsme měli svoje problémy a oni mají úplně jiné problémy. Profesor Druckmüller díky své práci v oblasti numerických metod analýzy obrazů a signálů změnil náš pohled na slunce, laikům odhalil jeho dříve neviděnou krásu a ve vědecké komunitě znovu rozpoutal zájem o studium slunce prostřednictvím úplných zatmění.